Tak a jdeme do stříbrného pásma, kde jsou raz, dva, tři choreografie. A jako první ve stříbrném pásmu je taneční škola Amery, choreografie Zima. OK. Druhá choreografie ve stříbrném pásmu je choreografie s názvem Koko a taneční skupina Klipčátka. Tak a poslední choreografie ve stříbrném pásmu je choreografie s názvem Kouzelný les a TS Kaster Litovel. Takže stříbrné pásmo je za námi. Choreografie s názvem Zima, Koko a Kouzelný les. Obrovský potlesk ještě jednou. Rozdáme medaile úplně všem. A jdeme pomalu, ale jistě do zlatého pásma. Kde už je to v podstatě jasné. Tak jsme ready, jdeme na zlaté pásmo kategorie show choreografie. A ve zlatém pásmu se umístila choreografie s názvem